Takže čau lidi, já jsem si řekl, že vám natočím další cestování s Jirkou. Jdeme tady, kde už jsme šli, ale to nevadí. Tady už jsme šli, můžete se podívat, kde se nacházíme. Nacházíme se, jak bychom to řekli, nevím, jak se tahle třída jmenuje. Třída, no to je třída jak svině, tyjo. Ale každopádně je úplně happy day dneska, krásný den, je nějaké datum a je úterý. Takže v úterý vám to budu nahrávat na internet. Tady se můžete podívat, jak tady vypadá zamrzlý Labe. To otočím zase. A tohle cestování s Jirkou je dneska zásadní, protože rozjíždím kampaň, jak si přitáhnout víc sledování na YouTube. A vykecám vám to, koupil jsem si bejsku, snapback a bejska, nevím. Měla by to být značka LRG, takže je to takový to enko. Jestli to není LRG, tak se mýlím, já jsem to hledal na internetu a našel jsem tam premium style, takže nevím, no uvidíme. Každopádně tady jdeme, tady je Zálabí lidi, to je diskotéka ve dvoře Krále nad Labem, která teďka nefunguje. A no nejvíc nadšenej, že jo. Jdu si takhle hezky od 5. května směrem ke Kruháči a potkal jsem nejvíc 37, teďka projelo 05.16. Celkem dobrý číslo, že jo. Zase pozdravíme diverzitu Hugo Toxa a jdeme dál. Každopádně uvidíme, co tady uvidíme. Tady jede teďka autoškola například. Autoškola má číslo 0340. 0340, to je pěkný číslo. Ty nuly tam, já už jsem tak zmatený z těch čísel, že ani nevím už co to znamená, nebo nevím, mám o tom svoji představu, 0 a 0, nějaký průnik, co? Co říkáte? No nevadí, jdem dál, tady hele, podíváme se na most, dneska výjimečně uhneme z cesty, tam jsou vidět kačeny. A my pokračujeme městem Dvorem Králové. Tak to uděláme takový záběr hezký. A přišel jsem na to, že bych mohl být docela dobrý na točení videí. Takže uvidíme, co z toho vznikne. Takže si představuju si, že budu mít bejsku, snapback. Bude to skoro novej snapback, prej nenošenej moc. Ha, jenom za 3 kila. Takže zdravím všechny 3 kilový muže a holky. A co tady máme? Tady je třeba Kinosvět. Wow, Resident Evil poslední kapitola. XXX, návrat Xandera, Sage. Lego, Batman film. Bába z ledu. A tady spojenci. Oh, tak teď jsem na to přišel. Tak to je fakt prdel. Tady jdeme. Tady je taková zásadní věc. Vemem to trošku jinudy. Tady jsou ty kačeny zmíněný. Hele, teďka zrovna vzletěli, protože a poněvadž jim tady pání hází nějaký žrádlo, nějaký jídlo. Takže kudy chcete jít, co? Aby jsme viděli na auta, pojem tudy. Tady mě zase bude určitě srát, že jsem nepřešel. Každopádně to zase tak nevadí.
A my jsme si vybrali cestu, kde jdou za náma nějaký holky. Takže to je klasika. Vybrali jsme si cestu, kde nejsme sami. A ty holky uhnuly. Takže možná uhnou nemuseli, ale uhnuly, protože prostě uhnuly. 65272 číslo. 65, prorocký číslo, pětka, pro relativitu sedmička, krásný moje číslo, dvojka, tandem, iluminátskej tandem, 72, v překladu 27 je, aby se to nepletlo, je, 27 je tušitelský číslo, já to musím dát dál, abyste dobře viděli. Pozdravíme. Zase 27, 65. Wow! Pravilo stejný číslo. To bylo těžce relativní a vidím, že jste si přitáhli. Vidím, že jsme si dohromady přitáhli to, co nás fakt zajímá. A to je prorocký číslo, relativně prorocký, prorocká tématika, kde je to pod relativitou, teda co se bude vlastně dít, je to relativní. A my jsme si řekli, že 27 je tušitelský číslo. Takže návrh budoucnosti, já bych šel cestou, no, nechám to na starších, asi na starších kouzelnicích z planety Zenu. A tady taky je tady megaloman, což je ten velký obr, možná jste o něm slyšeli, možná, že se s pojem megaloman vyskytuje v Gulliverových cestách. Každopádně já bych chtěl pozdravit Saxánu, protože mi to připadá fakt vhodný. Až se budete nudit, můžete zkusit proskočit záchodem. Jako to udělal nejmenovaný herec, protože nevím, jak se jmenuje, ve filmu Saxána. Takže tím bych chtěl pozdravit a my se ocitáváme tady, kde ty holky jdou prostě za náma, ale vybrali si, že půjdou na druhé cestě, protože nechtěli být v záběru, nechtěli mi zpříjemnit tu situaci, že by... Ježiš, sorry. Já musel. Takže uvidíme. Za chvilku přicházíme na nábřeží, na křižovatku. Opět nejmenovaná křižovatka. Jdeme ještě pořád po té stejné ulici, jak jste si všimli. A tady startovala zase kačena, prostě káč, baby, točíme video. Jestli vám připadá, že fejku, nebo mám někdy blbou náladu, jo, tak se k tomu nevyjadřuju. Teďka projelo číslo, kde se na mě týpek podíval, tak nebudu říkat jeho celý číslo, ale byla tam 14. Takže zase zdravíme diverzitu pana Alberta Einsteina. A tamhle projíždí autobus. A co bychom vám ještě řekli? Že to tady asi za chvilku vypnu. A to bude asi tak všechno. Tak zatím čau.